Stužte lidi, pozdravte Spáje. Ano. Ne, združte lidi, vítejte u Jack Road Keep na Team Fortress 2. A hrajeme za Spáje. Že mýho oblíbenče. A zrovna jsem za špatnýho píčuse. Všiml si mě, ať mě nevšim. Dobře, nevšim si mě. Má sice Islander jako, ale nevšim si mě. Pomoc, jde po mně pyro. Jde po mně středověký pyro. A taky středověký hajzlík. Au, středověký mě schodil. Ach jo, mě to jde. Už jsem měl hodně dobrý skóre. Tady jsem byl první, měl jsem 120, myslím. Dobře, teď budeme za červený. To mi jde líp. Ne? Asi děláš srandu. Jedinej, který mi tady v tom jde a... Fuck. Tak za koho? Do moment taky nemůžu. Jedinej je debil. Uvolnit mi Spáje. Vole. Neumí rád za Spáje. Neumí. Neuvidím, určitě neuvidím ani jeden kill od něj. Určitě od tebe uvidím kill. Ty jsi hrozná kurva. Můžu prostě hrát za toho pičuse. Svině, no. Tě budu prozrazovat. Smrťák, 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 smrťák. No, jestli uvidím od toho Spy, no výborně Spy. Woohoo, Spy to zabil. Nebo spíš někdo zabil jeho. Tak, teď mu ukážu, jak se to dělá. Takže musíš potají tam vlítnout jako. Neutíkej mi. Potvora jedna hnusná. Ne, on jde po mně. Dobře, teď se to povdáří. Mám tady HPčka. Jako musíš tady být extrémně opatrný. Jako. Tady se může stát cokoliv. O to hlavě. Tak, neviditelně jsem. Ale se teďka brána zavře. Teďka je overtime, takže... A on mi ho vyžral. Kruci. To je vyžírka. OK. Jdu vám helfnout. A fuck. Hovno vidím. Hovno vidím. Hovno. Hezký teda. No si, teď tam možná neslyšeli zvuky ze hry, protože jsem to trošku přeladil moc málo. Takže teď jdeme na to. Jdeme to killit. A můj první kill. Ach jo. Tak, jdeme killit. Teď jsem ho hezky zabot. I když vůbec nevím jak jako. Ještě někdo? Není. A teď jsme červení. Za nimi to jde líp se Spájem. Takže teď vám asi ukážu trošku, jak umím hrát za Spáje. Se svým Spicyklem. Mám i jiný nože, mám i kunai knight, obyčejný knife. No, to je asi všechno. Ne, to je všechno. A je tam někdo, kdo by na mě mohl? Kdo by mě mohl? Jak si vidět? Ne, protože tady ten inženýr se otočil zrovna. Aimbot je dole. Au, někdo si mě všiml. Neví, kde jsem, neví, je úplně blbej. Neví, kde jsem. Tam mlátí do toho samého místa a myslí, že tam jsem. To bude jasný kill. Aspoň jeden! A mě mám sfoukl dolů. OK, teď tam přijde aimbot, protože za aimbota hraje ten medic. Kurňa. Ach jo. No nic, teď už to snad bude lepší. Nevím, jak dlouho natáčíme, ale vím, že natáčíme. Vím to. Jsem si s tím 100% jistý.
Tak, tady musím projít a ne, si mě nevšimne. I kolem mě nikdo nebyl. Když jsem se ho dotkl, tak mě to viděl. No nic. Tak. Co papáš čokoládičku? Takže kill. Kill number 1. OK, takže teď to zase takhle, jak kdyby obejdu, jakože jsem vyšel zrovna ze spavnu. Fuck this shit. A oni tam zabírají a to mě sere. A víš co? Tady máš. Tady tauntování nebude. A medic si trošku uráží mě. Mám asist. A můj rebráček za chvilku asi zase spadne. Ale tak co? OK. Jdeme zabírat point. Ne bot, ale point. Zabral jsem, aha. Je jedno, že ho zabrali. TikTok to byl epicky debilní demomen. A ty si Ironbot, tebe musím zabít. Další. Musím zabít nějakýho Degrota. OK. Jdeme. Vidíte, takhle se Killy zaspáje. Fakt, když shit někde. Nějaký jejich náš sniper. Sniper! Kurňa. A byl triple kill. No tak co? Kada. Občas se to hold pokazí, ale jako kolik mám killů? 7. To je jako na spáje, který prostě nedává killy, tak jako třeba Soldier nebo kdokoliv jiný. To prostě spáj prostě dává taky killy, tak to se mně vždycky jako líbí. Když prostě spáj, prostě ten nejslabší prostě článek, který jenom prostě kempí a jenom prostě dává backstabby, tak jako dává takhle killy, tak to mám nejradši prostě, to musím zabít. Víš proč? Víš proč tě musím zabít? Já nechci jako, ale musím, protože jsem za tebe převlečený. A kurňa zase blbý tlačítko a já jsem to poslal teďka. Nebý toho blbýho tlačítka, tak bych se viditelnil. Bylo by to všechno. A on má ten. Díky. On měl ten mrazič nože a epic. Takže sice zabil on s tím ohnivým šípem, ale já jsem ho jednou bodl, takže killing. Assisting teda, ne killing, ale assisting. Ok, já jdu pomoct tomu medikovi. Ne, nejdu nikomu pomoct. Zdrhej. A zavřelo se nám to a hned zabírají Ačko. Takže, kdo to zabírá? Heavy. I like heavy. Kiss, fuck. Jak vám? A jo, jsem byl za ním převlečený. Zase. Nic. Já bych mohl už dát pyra, protože za pyra mám tohle. Jo, super. Ale já to nerad používám. Že by vyhrajeme? No, i když teď je overtime, tak to bude backstep zepředu. Ale jo, možná nás ještě dají. Vůbec neví, kde jsem. A nemít toho kritinazéra, který ho má na zádech. Tak mám kill jako, ale protože on ho ten blbeček má. Backstep, i když nevím jak. Woohoo! Takže koukám se na moje score. 8 kg, 23 pointů. Fuck. Vyjel-myš. Ještě jsem trošku rapráček, ale to bych zase potom nemohl hrát. Takže, hustý do moment. Jsme modří. Já bych mohl kusit toho pyra. Koukám se, co má za to. Aha, on nemá plácnutí. Tak jo. Tak pojďte.
pojď dolů. Haló. Yes. Super zbraně. Fakt, tak jakou dálku mě zabil. Hajzlík. Křičník. Tady to super zbraň, to jo. Yes! Mám jeden kill. Mňam, mňam, mňam. Super to, neseká se mi to teda. Nevím jestli vám, ale mně se to zatím neseká jako. Kurňa, já zdrhám, já mám malo HPček. Takže to bude epic. Chtěl jsem dělat taky epic jump, ale on mi to zakázal. Proč jsem zmáčkl účko? Zase! To prčic. Proč já furt něco klikám, co se nemá klikat. OK, dáme si... Jak to je? Počkej, Dčko nemám. Tak udělám tohle. A dám si plásnoží a tohle. OK. Kiss me. Gensgo je bot? Jo, Gensgo je bot. To ale má nějak hodně těch skóre. Veliké. Huja, huja. Dychte. Bot. To si děláš srandu. Kolik mě hapek? Málo! Ne. OK, to chce spájet. 50 FPS, kámo. Divný. Když jsem tady naspavnul, tak to je málo. 15 jenom. A když jako vyjdu tady nahoru a skočím takhle tady, tak mám najednou 50. Tak. Já si počkám, až oni pojdu. Kouknu a jdu. Go. Jsem s váma, já nejsem proti. Já jsem vy! A vy jste já! My jsme vy! A já zdrhávám. Fuck you, ty jeden hit by mu stačil. Ach jo. To doufám, že se natáčí zvuk. Kurňa, nebo jestli ne, budu naštvanej. To už se mi takhle stalo v Minecraftu. To si ne! Proč já mu skočím přímo do střely? Ach jo, to chce někoho jiného, takového demomena, ale to nemůžu mít, takže to chce Amerika, ne, tak to chce takovýho. Opravdu to chce Pyra. A teďka budou modří dostávat, protože... Já! Ten dostal. Jdem, doktor. Uí. Teď mu přijdu pomoct ty. Ale to už si děláš srandu, kolik měl hápek? Tak málo zase. A to si vzal ještě medickou věcičku. Kurňa, vždycky mi chybí jeden hit a po něm. Dobře, budu se to spáje snažit. Ach jo, jestli se vám toto video líbí, dejte like, pokud se vám nelíbí, dejte taky like, a pokud chcete nějakou změnu, tak dejte komentář.
budu rád úplně za všechno, abych se polepšil, protože já vážně nevím, co mám dělat. Já bych potřeboval, abyste mi pomohli. A teď. Tu si děláš prdel, jak mě poznal? No, ten do mě ani nesek. To je hajzlík. Na čase toho... Jasný, teď máme toho vykřičníčečka. Dobře, takže tohle byl konec, tohle byl poslední fail, mě už to totiž štve, že si ukážeme, co mám za věci, máme no, to je všechno. Teď vám ukážu baťužek, takže se mějte fajn. A zdušte!